Takže zdárek na zdárek fans, já vás vítám u nového videa, po pauzičce, nebo po pauzičce prostě dáme si normálně otvírání balíčků, jsou tady v nabídce momentálně 3 balíky za 50 000 coins. 12 předmětů, všichni hráči, všichni zlatí, všichni vzácní. Jdeme na to. Nebudu to přeskakovat, pojďme. Messi, pojď chlapče, já tě v tom vidím, pojď. Kurva. No, skoro no. Ale asi nestojí za řeč. Fuck. No tak první balíček nic. Však nezoufajme, ještě máme 2. Takže druhý balík, tento přeskočím. Přeskočíme, nekoukám. Fuck this shit. Aha, takže zase nic. Jo, paleta. To je dobrý, to je modrá verze. To není paleta, to je regál, ta verze. A teda ještě jeden balíček. Poslední nechám ho otevřít. Uvidíme. Oh fuck, pojď. Percy. Yes. Tak aspoň někdo. Vítaj kluků, šata. Díky bohu, konečně někdo. OK. Takže asi čas se rozloučí, protože nemám to víc nachystaného, jenom tady otvírání těchto pár kokotinců. Percy. A tak vím, ještě bylo pár coins, takže bych zkusil, jestli bude pokračovat třeba štěstěna. Vyzkoušám, jak hledám. Gundogan. Fitnesska. A tak Gundogan už takhle levný, že? Nevadí, jestli to přepnu na svou listinu. Ale já tyhle hráče tady mám prdele. Pardon, do řídky. Tebe nazdar kašpárek, už nezajímáš. To Gundogan ani vůbec kam dát, člověče. To se hlasekalo teďka. No, tak ještě jeden balíček je před náma. Ne, tak dáme ještě dva balíčky. Dáme 3 ty a uvidíme. Já se totálně vycímbal z Yangu, no, Yangu, to je Fulkech 104, tak ten kokotinec tady. Falešný Klose, Viktor Pérez, hovadince. Teda to vyjde ještě na jeden balíček. Poslední balíček, nebudu přeskakovat. Nechám otevřít přirozenou cestou. 3, 2, 8, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Drobný. Tebe jsem nečekal. A všechny 3 zlatí. Vzácný jsem duplikát. Co jsem vůbec čekal? Ani znot, takže jsme utratili 150 000 coins. Padl nám Robin van Persie, takže nějaká 100 zpátky. Takže opět jsem prodělal, já se asi nikdy nevydělám na tom. Nevadí, tak já s vám pro dnešek loučím, mějte se fajn, čau.